s dýchacím přístrojem jako zátěží. A časomíra nám opět neběží, nicméně nevadí. Věříme stopkama. Pojď, kuře. Dupni si na ňu, pojď. Pojď, pořádně se rozběhni, pojď. To hecnej, pojď. No, pojď si tam, pojď. Dobře, kuře, pojď. Výborně, pojď, dobře. Návštěvník Požebříků, kde očeká 20 kg závaží, které musí vytáhnout lamen nahoru. Pojď. Hop. Pojď ještě, kuře, pojď! Máčkni, pojď! Pozadu, jo? Pojď, Kubíku, si do... Patrně, pojď, klidu. Pojď, seknem okolo kuželů. Klidu, vytáhni se rukama. Prolesí. Tak, bombu tam máš, pojď. Pojď, vytáhni se. Projnou. Dobře, ty. Pojď. Pojď ještě, pojď. Pojď, mákni. Dobí ho tam, pojď. Zaber, Kubíku. Pojď, Bío! Pojď, dej mu, pojď! Ještě mu dávej! Pojď! Pojď, šlapej, pojď! Ještě dej, pojď! Ještě jeden. Dobré, můžeš být. Pojď, Kubi, pojď! Zaber! Tak soutěžícího čeká výstup do druhého patra budovy. A já využiju toho, že ho nevidíme. Poprosím diváky, aby v žádném případě neprocházeli prostorem časomíry, protože se nám stalo, že nám diváci teďka dvakrát vypli časomíru tím, že tam prošli. Takže v žádném případě... Pojď, kuře, makej, pojď! Tak extraliga skončila, tak to je váčko, jo? Tady na trati. V případě, že žádný nestartuje. Pojď, Kubíku, pojď! Děkuji za pochopení. Z toho důvodu nám to dvakrát časomíra vypla, ale nevadí, je to měření stopkama. Pojď, kuře, zaber! Dobře, Kubi, jdeš, výborné, pojď! Už jenom figurín, já si dám, pojď, už to máš skoro v kapse. Pojď! Nakopni to ještě, pojď! Tak Janku, Jankůvka Tower. Jednotka sboru dobrovolných hasičů, Lacová. A ještě posledních několik metrů, ale velmi těžkých. 80 kg figurunou. Pozbudíme ho, přátelé. Pojď, drapni ho, pojď!
Pojď, Kubi, pojď, pojď, pojď! Chtěl za ten pásek pod rukama, nebo tak, pojď, zkus to. Okej, dáš to. Hej. Pojď, pojď, dravej, pojď! Pojď už tam skoro si, pojď! Pojď! Zaber, zaber, zaber! Pojď, pojď, kuří! Tam, nedláš to! Zaber. Pojď, Kubi, pojď! Ještě kusek, 2 metry. Pojď, už tam budeš, pojď, pojď! Pojď, zapni se, pojď! Kousni se, pojď! Máš metr. Pojď, už si tam! Pojď, zahryzni se! Pojď, ještě kousek, Kubo! Pojď, kuře, pojď! Říká Žiněnka, pojď! Dívej se, už to došel celé, teď už to nezdáš, pojď! Táhni, dej. Zaber. Pojď, Kubo! Ještě máchni, pojď! Pojď, ještě kousek! Pojď ještě! Ještě pojď, kuře, pojď! Pojď! Zaber! Ještě, pojď! Jo, máš ho tam, výborné! Sundej to. Super, kuře. Výborné. Vyspajovi zapotil helmu, vole. Kurva, dělej to ze mě.